Tak, takže budeme prohrávat. My se takhle trošku podíváme, tady je uděláme. Tak představíme vám všechny soutěžící pohodlně tak, jak vystupovali. Takže prosím hudbu. Konkrétně na půdu přichází zástupkyně divize 1 Martina Douralová. Stejnou týmu zastupuje ještě Cen. Kdo je na soutěži zastupovala, zastupuje Darinka Brzováta.
Marty, Václav Nový, a celá revoluce zastupuje Bára Kutramanová. Přijdou Perci, týden představit a zastoupit Míša Mozeníčková. Někam se prostě musíš zmáčknout. No, že možná buďte rádi, že nešla mezi vás. A to je nebezpečná, to tak vidět. Tak, a už se nám dostavili soutěžící ze třídy O1. A stejnou sílu je zastupuje ještě tak poprosíme o hudbu. Do Perci zastupuje Míša Mozeníčková. A Patrik Gančo. CH3 Bára Kutramanová. A Kristýna Kovaříková. F3 Romana Němčková. A její spolužák David Bernard. Do P2 jsou dvoje oba. Zbytněk Zima. A Patrik Verhoj. Téma zastupuje Simona Černá. A Michal Novotný. Okrem dvojku Lenka Spichová. A spolužák Pepa Kořínek. Za F2 přišli do fialové šaty alia Kristýna Vojtáková. Třídy N1B Veronika Štrajmová. A také Veronika Šrajová. Ze třídy N1A Michala Škalourová. A Kateřina Nesbová. OIS1 Kristýna Beranová. A Nikola Králová. F1 soutěž zastupovala Darinka Podváta. No, to byla asi taky nejbolší A Petr Svoboda. Ze třídy P1 Barbora Kustová. A tak jménem Pencem.
Děkujeme soutěžícím a nyní je můžeme